Dobrý den, dámy a pánové, z dnešního dneska máme video z Brawl Stars. Vítám vás na mém herním kanále. Dejte semka like, odběr, zvoneček, aby vám neuniklo žádný nový video. A my asi jdeme na to. Tak vybereme si tady odměnu, 300 koníků se mu vždycky hodí. A jdeme dát play, jdeme do hry. OK. Tak proti komu tady hrajeme, OK. Ale ani jeden Edgar, tak to je dobrý. Tak to je dobré, ani jeden Edgar. Tak jdeme tady na to, tadyhle bedínky, kámo, jsem hladovej. No ne, hele, dej na Majku. Dina, jump. Dělej, zebni. Plus, no, tak jsem zapomněla. Yikes. No, tak. OK, zabiju. Ale to nevyhraje, máme jenom 3 powery, to je jenom náš nejsilnější, tak má 3 powery, my máme jenom. Hele, Colt je teď slabý, teď kámo má low, to je perfect. OK, yes. Zabít you. Jaj. Kámo, povražděte se. More. Povražděte se tam a tam můj tým vlítne a bude jako ahojda. OK. Hele, teďkon to využiju. OK, tak teďkon zase ne, protože kámo tady má debilního El Prima. El Primo is here. El Primo. Kámo, zhebi už. Kámo, to není Tom a Jerry, kámo, nezdrhej. Rychle, tyhle to nedáváme. Bro. Zhebni, bro. Kámo, je low, zabijte ju. No a tyko ještě jeho. Zabij ho! Ty, já se... Kámo... No, tak druhý místo jako, ale kámo, zkazili to tam. Neříkám, že jsem byl kámo Masterchef tam, ale kámo, pěkně to tam teda spackali. OK, tak pojď jdeme tadyhle na to, 1000 koníků další, ještě brdo hodí se, jako nebudu kecat. Ale nemám náhodou už na ten hypercharge. 5 faktů, které by měl každý investor vědět o Nasdaq 100. Index Nasdaq 100 obsahuje 100 největších. No tak dámy a páni, máme hypercharge na Surge. Máme 5. stage, máme na něj hypercharge. OK, tak já jdu zase hrát za Surgíka, když mám nový hypercharge, tak jo. Protože jo, ne. Kámo, tak teď jsem třeba v Mega Rage, už na něj mám konečně ten blbý hypercharge. A tak jdeme do hry, kámo. OK. Ani jeden Edgar, takže jako asi docela dobrý. Kámo, konečně tady mám dole tu fialovou ikonku, kámo. S tím hyperchargem, kámo, to mi tak chybělo. OK, tadyhle je Sandy. Sandy ze SpongeBoba. Chytrá vyvrka. Hele, tak teďko ne Low-Key King. OK, yes. Zabiju. Kámo! Řeknu zabiju a chcípnu. No tak, kámo, je to vyrovnané. Kámo, ne, já mám toho nejhoršího brawlera v týmu, já mám Poka.
Kámo. No kámo, pokol, bez nás by to nedělal, kámo. Ty. Zlobiváku, jak by řekl náš malej. OK, tak kde jste? Ahoj, já jsem Marťa. Já jsem Mastermana. Mám 2 pole. Hele. Jump. Randomary. Kámo, proč zrovna Poko musí mít 14 powerů. Actually, kámo, on to nevyhrajem ani náhodou. To nedáme, bro. S Pokáčem. Radio plechovka. Pokáčová rychlovka. OK, tak dělej, zabiju. Dělej, kámo! Hej, Poko, more! Budu bojovat za naše powery. Já budu bojovat. No a teď už jenom toho na něho blbýho. No, tak jsem se zmýlil, tak jsme to nakonec dali. No, taková náhodička. Kolik máme za sebou her? 2 hry a už točím 6 minut, kámo, what? Mytek, tak pojď, hej, brawler. No tak gadget na douga. No, bomba, ty brďo. Dostal jsem gadget, kámo. Jsem šťastný člověk. OK, tak jdeme teda na to znova. A znova lépe. Jupi. Ach jo, prosím, zapte mě. OK. Tak pojďte do mě, ty brďo. Yes. OK, tady hlasou hladový. Pánové na holení. To se jej rýmovalo. Tohle já jsem Patrik. Mám velký šatník. A v něm nič. Baj, železnatý. Kámo, táhni vole nikam. Stejně mi to nic neubírá, tak kámo táhni. Bum. Tak, kámo, a teďko jsem to dal jako pán. Zabni. Kámo, říkej mi, kámo, mistr Muška. Jackina, hej bro. Čeký, jacký je. Zabni. Kámo, proč je ten blbej Stu, kámo, tam honí za nějakou, kámo, pitomou Mandy, kámo, to je úplně blbej tým, kámo, místo toho, aby mi šli pomoct, tak se tam honí za blbou Mandy. Tak. Shield. Kámo, viděli jste to tadyhle, v tom rohu, jak je ten Stu? Kámo, jak se tam tu raketu, nebo ne tu raketu.